Hezké odpoledne, moje jméno je Jiří Charvát, já ještě přednedávnem jsem vedl tým copywriterů, ovšem potom jsem nedopatřením vykouřil halucinogenní žábu a zjistil jsem, že existence je jenom Luna Park, kde si můžete prožít cokoliv chcete. Není tady co získat, není tady co ztratit, všichni umřeme, nikdo neví kdy, ten, kdo to ví, tak nemá ani takovou výhodu oproti nám, co to nevíme. A nejde tady o nic víc, než o ten příběh, který si prožijete. Takže jsem dal výpověď. Místo toho teď přednáším na konferencích, protože pak to vypadá, že něčemu rozumím a protože je tady jídlo. A já potřebuji jíst. Kdo z vás konference obrážíte ve větším, tak jste si asi všimli, že většina vystoupení je mírně řečeno k ničemu. Speaker přichází, protože chce udělat promo sám sobě. Kdyby mohl, tak nejradši by tady jenom 15 minut stál a dokola opakoval svoje jméno a webovou adresu. Jiří Charvát, iWrite.cz, psáno iWrite. iWrite.cz. Ty vole, kdy řekne něco užitečného? Pro mě je užitečný, že tady stojím. Tak, aby to nebylo tolik do očí, tak vám na konci poodhalí nějaký zásadní know-how, kvůli kterému jeho biznis teď magicky vzkvétá. Takže jsme tlačítko koupit přesunuli o 2 cm doprava, změnili barvu z modrý na puntíkatou, symbol vozíku jsme nahradili symbolem košíku, protože písmena K a Š jsou ve slově šukat, takže to podprahově víc láká. A tím vším se nám podařilo zvýšit konverze o žádná celá 0,8%. Vy se koukáte na vstupenku, která vás stála stejně jako levnější notebook. A zřetelně cítíte, jak se přednášejícímu daří o 60% zvýšit váš krevní tlak. Proto tady dneska nechci rozebírat, kolik slov má mít nadpis, nebo jestli máte používat řitělezní velké V, ale chci jít k samotnému jádru toho, co v reklamě skutečně funguje, čemu jsme denodenně vystaveni a co jsme nuceni sami používat, ale nikdo to nechce říct nahlas, protože abychom mohli v noci usnout, tak každý z nás potřebuje věřit tomu, že jsme v jádru dobrý člověk. Pojďme si tedy shrnout 5 zaručených principů, jak se dostanete do hlav a do peněženek všech těch nebožáků. Za prvé, útočte na skutečné lidské touhy. Existují přesně 2 věci, které jsou schopné udělat člověka šťastným. Za prvé, láska a za druhé, smysluplná práce. Existuje přesně 4 miliardy 728 milionů 305 636 věcí, které ho šťastným udělat nemůžou. A od toho jsme tady my, copywriteri, abychom mu nakukali, že můžou. Jak? Tak, že ony bazální, hluboké lidské touhy přilepíme k produktům, které s nimi nijak nesouvisejí. Jak se stát úspěšnou modelkou, která létá mezi evropskými metropolemi s dokonalým účesem navzdory rozmarům počasí? Jeden by řekl nebo myslel si, že je potřeba zdědit vynikající genetickou výbavu, dodržovat přísnou životosprávu, potkat ty správné lidi, vyspat se s nimi, naučit se několik světových jazyků a přitom stačí zajít do drogérky a koupit si lak na vlasy. Ty kráso, kdyby mi tohle řekli dřív, tak jsem mohla ušetřit tolik energie a chlamídí. Pak je tady neuvěřitelně pestrá škála zboží, které vám zajistí milující rodinu. Od kukuřičních lupínků přes džus z pomerančového koncentrátu až po hovězí bujon. Když si koupíte jar, tak nejenom, že umyjete nádobí, ale navíc máte po boku 4letou holčičku, která vám chce hrozně moc pomáhat. Ale bohužel jí to znemožňuje její naprostá fascinace vašima hebkýma rukama. Mami, jak to, že máš tak hebké ruce? Protože jsem dostala zaplacínu za to, abych to řekla. A nejsem tvoje skutečná matka. Tvoje skutečná matka tě prodala do reklamy, aby měla víc peněz na alkohol.
Touha po rodině souvisí s obecnější touhou po komunitě a potřebě někam patřit. Na tuhle strunu brnkají produkty, jako jsou sušenky a limonády, kterým nic jiného nezbývá, protože mluvit o sobě a o tom, co obsahují, nemůžou. Takže vám místo toho slibují, že vám zajistí kamarády. Disko to nikdy nejíš sám. Takže potom otevřete slazenou limonádu a z ničeho nic se kolem vás kroutějí nadržený adolescentky, jezdějí cool týpci na skateboardech a všichni se bavějí, jako kdyby v té flašce nebylo 27 kostek cukru a guarová guma, ale lysohlávky marinovaný v pervitinu. A když potom tuhletu socializační strategii zkoušíte sami, tak jste trošku zklamaní, protože většinou, když otevřete limonádu, tak jediné, co se stane, je css. Ale když nehodíte flintu do žita a vytrváte, tak potom aspoň během pár let máte možnost spřátelit se s ostatními diabetiky. Druhé doporučení. Snižujte lidem sebevědomí. Asi jste si všimli, že když jdete ven, tak pohrdavě na vás ze všech stran koukají lidi v nadživotní velikosti, většinou u toho mají na sobě svetr za 699 korun nebo olizují flakónek s pižmem. Jakoby chápal bych, kdyby se na mě takhle z vrchu díval Leonard Cohen, Matka Teresa, Bůh nebo prostě někdo, kdo něco dokázal, ale tady se na mě někdo tváří povýšeně jenom proto, že si zrovna koupil spoďáry. A vždycky jsou hezčí než vy. Což není tak těžký, protože vy nejste 13-letá modelka, která někdo ve Photoshopu zvětšil prsa a zorničky, prodloužil nohy a vymazal rovnátka a jebáky. A kvůli tomu, že nám tohle cpou do zorného pole, den co den, kam se hnete, tak se vaše přítelkyně nelíbí sama sobě, ani vám. Ale zvyšuje to prodeje. Takže snižujte systematicky sebevědomí svých zákazníků. Dejte jim pocítit, že jejich partnerská hodnota, identita, sexuální přitažlivost a společenská popularita jsou dány tím, co kupují. Že nestojí za to takový, jací jsou, že teprve, až si pořídí tuhle řasenku a permanentní epilaci, budou konečně plnohodnotnou lidskou bytostí. Za třetí, vycucejte si USP z prstu. O USP se toho už namluvilo hodně, zkrátka USP znamená Ústav sociální péče, což je místo, kde můžete skončit, když jste hodně na internetu a nemáte puštěný adblock. Nebo Unique Selling Proposition, což znamená jedinečný prodejní argument, tedy něco, co nabízíte jenom vy. Něco takového je pochopitelně obtížné vymyslet, protože všechno jsou to jenom věci. Na trhu jsou desítky psích žrádel, lubrikačních gelů, žehlících prken a největší noční můrou copywritera je vymyslet, proč zrovna tohle je unikátní. Protože není. Naštěstí u USP platí to stejné jako všude jinde v životě, že můžete jít a říct úplně cokoliv. Pokud tomu nevěříte, tak se podívejte na mě a to, co se tady děje zrovna teď. Možná znáte experiment, kdy figurant předbíhá ve frontě na kopírku a lidi mu říkají, ty vole, nepředbíhej, já jsem tady byl první, ale stačí, aby nepředbíhal mlčky, ale řekl, já si jenom potřebuju něco okopírovat. A jenom tohle odůvodnění, který se rozumí samo sebou, přiměje lidi, aby ho pustili před sebe. A s USP je to úplně stejný. Můžete říct úplně cokoliv. Jedna nejmenovaná firma vyrábějící holicí strojky měla svého času USP až 7x hladší oholení. Když se nad tím zamyslíte, co to znamená? 7x hladší než co? 7x je hrozně moc. Takže nejspíš 7x hladší, než když si rvete fousy rukama. Nic to neznamená. A je to jedno, funguje to, protože vás stejně nikdo neposlouchá. Čtvrté doporučení. Podchyťte je ještě jako děti. Děti jsou malí lidé, kteří vám vylezou z rozkroku, křičí, kadí, není na ně spolehnutí, nepřinášejí společnosti žádný užitek, ale přesto jsou z nich lidi unešení.
Přestože ještě nevydělávají peníze, od samého narození jsou spotřebiteli a vyplatí se na ně soustředit, protože už od plenek si začínají vytvářet svoje celoživotní návyky a závislosti. Malé děti ještě nechápou hodnotu peněz, statusové bitvy ani význam slova luxusní, nechtějí mít ještě sex, takže nepotřebují na nikoho dělat dojem obrendovanýma plínama. A i když jim dáte Xbox, budou si místo toho hrát 3 hodiny v kaluži s větví. Z hlediska marketéra nám můžou děti připadat jako nějaká vyspělejší a rozumnější nadřazená rasa, protože jsou naprosto imunní vůči všemu, co na dospělé v reklamě běžně funguje. Vyvolávání závisti, pocitů viny, nabádání k nápadné spotřebě, sexuální a statusová soutěž, brnkání na vlastní nedostatečnost. Naštěstí i děti mají svoji achilovou patu. Stačí, když ke svému produktu přidáte hračku. Můžete prodávat klidně průmyslová hnojiva, ale stačí, když k ním přibalíte plastového Spidermana a hitem letošních Vánoc bude hnojení. Za páté, používejte sex. Naše společnost žije v iluzi, že v 60. letech absolvovala sexuální revoluci. Není to pravda. Sice teď nosíme bikiny, třetinu internetu tvoří pornografie a vibrátor je designová dekorace domácnosti. Prosím tě, miláčku, mohla bys uklidit to dildo? Maminka přijde na večeři. Ale jde tak skvěle k záclonám. Bez něj obývák úplně ztratí šmrnc. Ty vůbec nerozumíš feng shui. Dobře, tak můžeme aspoň sundat anální kolíky z lustru. Ale i přes toto zdánlivé uvolnění se 80% z nás stále stydí svému partnerovi říct, co v posteli doopravdy chceme. Že máme fantazie o incestu, sexu za peníze, za maturitu, sexu při pracovním pohovoru, že chceme, aby nás plácal po zadku řapíkatým celerem. A čím více stydíme, tím smutnější sexuální životy máme. Oč plaší jsme v posteli, o to odvážnější jsme v reklamách a v audiovizuální tvorbě. Miley Cyrus si nahá osedlává bourací kouly a olizuje u toho kladivo. V seriálech jako Hra o trůny je sex něco samozřejmého a pokud se vám podaří najít postavu, která přímo na obrazovce nesouloží, tak je to buď eunuch nebo vlk. Podobně odvážné sexuální scény už se vkrádají i do české seriálové tvorby, například do seriálu Pustina. Ještě na přelomu tisíciletí by bylo něco takového nemyslitelné. Představte si, že by se takto otevřeně souložilo třeba v seriálu Přátelé nebo v šitnických humoreskách. Ovšem, pokrok nezastavíš a proto můžeme očekávat další rozvolňování a postupné stírání hranice mezi herci a pornoherci. Stejný trend očekáváme i v reklamě. Zatímco dnes se marketéři snaží narafičit ledové kostky na plechovce koli tak, aby volný prostor mezi nimi vytvářel nápis sex a snaží se přimět herečku, aby si kousla do nanuku tak, aby se to co nejvíc podobalo felaci, tak v následující dekádě se pravděpodobně začnou objevovat produkty umně naaranžované do samotných genitálií. Podle nejnovějších průzkumů lidské kognice neexistuje lepší způsob, jak upoutat lidskou pozornost. Kromě přilepení vašeho brandu na hlavu útočícího lva. Tady ovšem bohužel smrt zákazníka příliš snižuje konverzní poměr. Pokud prodáváte kosmetiku, parfémy nebo cukrovinky, doporučuji vám vetknout je mezi vnější stydké pisky ještě letos. Je lepší trend udávat, než potom složitě dohánět. Pokud prodáváte chovatelské potřeby, pneumatiky nebo domácí spotřebiče, tak doporučuji zatím spíš vyčkat. Tak, je smutný, že kreativní lidi zasvětili svoje životy vyvolávání falešných potřeb. Ale takový už je systém. Kdybychom místo toho psali knihy, tak nemáme co jíst. Já to musím vidět, protože jsem jednu napsal, tohle ona. Jmenuje se Escape, na útěku z kanceláře, je tady u dveří k mání, je o copywriterovi Michalu Majerovi, který hledá lásku a smysl života. Lidi se u ní smějí tak nahlas, že vykazují z kaváren a dopravních prostředků. A máte ve svých taštičkách na ní slivový kupon. Tak, děkuju vám za to nejcennější, co máte, za váš čas a pozornost a buďte hodní copywriteri.